Dneska si ukážeme, jak se dá cvičit krční páteř s overbolem, což je malý balón, který koupíte v každém sportovním obchodě. Je lepší ho vyfouknout, aby nebyl úplně nafouklý, abyste cítili, že když ho dáte pod hlavu, to znamená pod tylní kost, nezasahuje do krční páteře, že nemáte příliš hlavu v předklonu. Opřete se o lopatky, odtlačte se nohama, hlavně polštářkama pod palcem malíkem a středem paty směrem dozadu. Dochází tak k odemčení páteře, což vlastně přilepí bedra víc do podložky. A pak začneme hýbat krční páteří. Máme 7 krčních obratlů a ty se snažíme roztahovat jako pružinu. S nádechem můžeme lehce zaklonit a s výdechem vsuneme bradu směrem k hrdelní jamce tak, aby se zbytek páteře neměnila pozice. Aby jsme pořád měli lopatky na podložce. A výsledný efekt zasunutí brady k hrdelní jamce je, že se aktivuje břicho nad stytkou kostí, tak když dokážete procítit zpevnění břicha při zasunutí brady k hrdlu, ideální stav. Takže nádech dozadu, výdech dopředu. Vydechujeme ústy, nadechujeme nosem. Zastavíme uprostřed a stejně tak s nádechem držíme stabilitu hlavy, krku a s výdechem jenom zatlačte lehce hlavu do balónu. Budete cítit, že se mění intenzita svalů v krční páteři. Budete mít pocit, že se vám rozšiřuje krk směrem do stran. A zřejmě, a bylo by to dobře, cítit svaly nad stytkou kostí, že se aktivuje. Zastavíme uprostřed a navážeme kolečka. Malá kolečka velikostí 5 koruny špičkou nosu. Opět půlka nádech, půlka výdech. Nádech nosem, výdech ústy. Procvičuju laterální dech. Takže nádech dýchám do stran do žeber a s výdechem vtahuju břicho. Tak, aby se zpevnila bederní část páteře. Na druhou stranu stejně tak. Nádech polkroužek, výdech polkroužek. Zastavíme uprostřed, zatlačíme balon přímo do země. Nádech povolím, posiluju krk. Měli bychom cítit, že se nám lehce roztáhnou lopatky. Nádech povolím a ve výdechu zpevní krk. Můžeme cítit i, že se aktivují svaly nad stytkou kostí, břišní svaly. Nádech povolím, výdech aktivuju. Navážeme cvikem na boku. Pokrčíme nohy, opřeme se o spodní ruku, opřeme se o patku dlaně vrchní ruky, tak, aby se nám nehýbalo vrchní rameno. Zkuste si představit, že nohy máte položené na stěně a odtlačíte se od té stěny, abychom si napřímili celou páteř. Pohybujeme hlavou v rotaci dopředu a dozadu, jako kdybychom chtěli promazat krční obratle. Můžeme dát nádech dozadu a výdech dopředu. Nastavení brady je opět směrem k hrdelní jamce. Neměli bychom mít zakloněnou hlavu ani příliš překlopenou dopředu. Otočíme se na druhou stranu, to stejné na druhé straně. Vycházíme z pozice, rovná záda. Protažená páteř, spodní bok nechte ležet. Opřeme se o patku dlaně a zase jenom točíme hlavou. Využijte gravitace a váhy hlavy. Puste hlavu úplně do balónu. Opakování 7-8. Jak budete cítit, že vám to komfortní. Otočíme se na břicho. 2 cviky na břiše. Dáme dlaně pod čelo, opřeme nápy a opřeme stytkou kost. Tak, abyste cítili zpevnění jižových svalů mimovolně a napřímení bederní části páteře. Budeme zaklánět hlavu, nebudeme zvedat hrudní páteř. Nádech, jako kdybyste se chtěli podívat na strop. A ve výdechu povytáhněte ještě ve stejné výšce tylní kost, korunku hlavy směrem dopředu. Zasuňte bradu až k hrdelní jamce a položíme dolů, uvolníme. Nádech, záklon. A s výdechem povytáhněte tylní kost dopředu, zasuňte bradu do hrdelní jamky a prociťte tah mezi lopatkami. Potom uvolním. Ještě můžeme 2 a případně
opakování si uspůsobte podle sebe. Nádech uvolním. Můžu zatlačit lokty směrem do podložky, stytkou směrem do podložky, nárty položené. Zakláním, nezvedám hrudní kost, koukám směrem ke stropu. A ve výdechu povytáhnu týlní kost směrem dopředu, aniž bych ale klesla hrudní kostí výš nebo níž, a položím. Další cvik, jenom zasunu bradu směrem k hrdelní jamce, to znamená napřímím obratle mezi lopatkama a na zadní straně krku a povolím. Lokty zatlačte do země, jako kdybyste se loktama odtlačovali směrem dozadu a směrem nahoru proti gravitaci. A nádech povolím. Stačí zatlačit lokty do podložky a bradu do hrdelní jamky. A napřímení mezi lopatkama a na zadní straně krku zřejmě ucítíte. Poslední cvik. Dáme si balon pod čelo. Lokty do široka, opřete si lokty tak, abyste měli pocit, jako když je chcete po kůži přitáhnout k sobě, a jenom zakláním a předkláním pomocí balonu, který mám pod čelem. Přitahuju ve výdechu. V nádechu odtlačuju. Držím stytkou kost pořád opřenou o zem. Nádech. Poposunu balon dopředu. S výdechem přitáhnu bradu k hrdelní jamce. A protažení mezi lopatkama můžu chviličku podržet. Protáhneme.